Že to je kohout, ty vole, do piči, jdi do prdele, ty vole. Jo, tam, ty vole. Tak ho polo, a uteč, a jdi za roh, jdi za roh. Zále se, jdi si. Já si nemůžu se dělat, se toho bojím, ty vole. Ta hovno. Ale je to ono, přesně je to ono. Já tam mám kudeč, potom já tam budu vidět. Karel. To jsem tam, to jsem mu... To je Karel, ty jo? To jsem prostě někde našel, že jo, ty fotky. Jo. On je vstupný. No, máš tam, jo. Ale já si tady budu, jo. No. Jsem jako nasraný z toho, že jsem se musel umýt. Ty mě se kurva nejde tvářit to normálně. Oblíbně, jo. Koutky rozstáví, vole, o tu chaku. No, ale si to vůbec nejde. Ty, fuj, to je hnus, ty vole, to si budeš vynášet. Co tam dávat? Vidni si. Už myslíš, že třetí hrnec půlkilovej špaget. Víš, tak to se omlouvám, mám tady furt nějaký... To řekl Ježíš, nebo? Aj. Semeno. Semeno. Tom klidně řekni, ale nesměj se tam takhle, jo.